Děkuji, uctivě. Děkuji. Není to tak dlouho, co jsem tady mluvil o tom, že Češi muži jsou nejplešatější v Evropě, možná i na světě, ale že na druhou stranu je to způsobený testosteronem, čili jako si patříme mezi muže, co mají nejvíc testosteronu. Teď jsem čet, že na západě je nějaký oblíbený přípravek, který muži hojně užívají na růst vlasů. Hodně to používají, je to osvědčený rostou jim vlasy. A teď se ukázalo po nějaký době a v mnoha případech, a už je to vysloveně prokázaný i klinicky, že ale tenhle přípravek na ten růst vlasů způsobuje deprese a ohromný oslabení potence. No ta deprese je z toho, že má slabou potenci, že jo, to je jasný. Mají z toho deprese a musí chodit k psychoterapeutovi a tak dále, protože to je lék, který právě pracuje s tím testosteronem. Takže on trošku ho ubere, tak vám naroste hříva. No ale jste jako ozdoba doma. Ahoj. Čili já si myslím, že ten problém je v tom, že ta plešatost se u nás jaksi hanlivě používá. Plešaté a tak dále. Pojďme zkusit aspoň změnit ten výraz. Jo, protože to se zaběhlo jako taková urážka plešouné a na koleno a tak. Mělo by se třeba říkat řídkovlasí, chudovlasí, nebo bezvlasí. Ale víte, že v Americe a podobně už se nesmí říkat ani tlustým lidem, že jsou tlustý. No tak u nás, pokud si chceme zachránit potenci českých mužů, což je jeden z národních pokladů, změňte to výrazivo, ať to neuráží. Jo, buďte tak laskaví. Je tady pan Odvárka. Je, a vy máte vedle sebe Anife, koukám, že jo? No tak to máte prémiovku dneska. Dobrý večer, Anife. Dobrý večer. Dobrý večer, rád vás vidím. Já vás taky.